zvířata místo smrt člověka. Okay? A pár věcí nám pomůže, aby jsme porozuměli toho. První z nich je napsáno, ta kniha Leviticus, to je Genesis, Exodus, Leviticus, třetí kniha Mojžíše. Okay? Třetí kniha Mojžíše, nebo Leviticus. To je většině, to popisuje ta služby kněže. A to znamená hodně o tu oběti. Jak to měli dělat. Proč je to důležité? Pokud my začínáme číst Bibli, pokud to je nový křesťan, kteří nikdy nenaslouchali, nečetli Bibli předtím, co bychom jako doporučili, kde začínají? Prosím? Nový zákon? OK. Aký čas nového zákona? Matuš. Pastor? Můžeš tedy jako souhlasit s manželkou, anebo ne? To je na vás? OK. Nechceš večeři. Fajn. OK. Když Židé poprvé začínají číst Bibli, oni začínají na tu knihu Leviticus. Nezačínají i na Genesis. Začínají to učit své děti a tak Leviticus. Protože Leviticus popisuje něco o to zasměrení s Bohem. To je základní věc. OK. Neříkám, že souhlasím s tím, ale to je, jak to je. OK. Leviticus, 3. kniha Mojžíšova. 1. kapitola. A budeme číst jako verš 3 a 4. Okay, 3. kniha Mojžíšova nebo Leviticus. 1. kapitola. Okay. První verš je tak, Pán mluvil s Mojžíšem, druhý verš a Mojžíš měl učit všechny ostatními. Třetí verš, jak se začíná tu učením. Ak je jeho obětním darom spálovaným obět z různého statku, nech přiniesie sám sa bez chyby. Privedie ho k vchodu svätostánku, aby získal priazeň před Hospodinom. Položí ruku na hlavu spalované oběty a ta bude laskovo přijatá na získání změrení pro něho. OK, co to znamená? To znamená, že ta první věc, co máme porozumět o tuto oběti zvířata, je tak, to je přijatý od Pána Boha. Pán Bůh to přijímá. Jako bez toho to nemá ani smysl. Tu akce sami nic neznamená. My nemůžeme obětovat dost k Pánu Bohu, aby mu ukazovali to, už jsme platili všechno, co dlužíme. Protože mzdou je smrt. A to je ta smrt hřešníkem. OK? Tak když já mám zomřít, když já zasloužím smrt, jak můžu mi říct, no tak to je fajn. Tento baran to bere pro mě. To není moje rozhodnutí. Kud já jsem dlužil jeden z vás, kdo má tu hodně peníze?
Možná dlužím každý. Vy máte hodně. Díky. OK. Já jsem přišel k vám domů a já jsem ukradl od vás 500 liber. Tvůj denní kapesný peníz. OK. Já jsem toto okradl od tebe. A ty přijdeš ke mně a říkáš, jo, ty víš to, že já jsem to ukradl. Jo? A potom ty mi říkáš, dej mi zpátky tu peníze. A já mám tu 5 liberový bankovku, jo? A říkám, tam jsou peníze. To férový, jo? Protože já jsem ukradl peníze a potom vrátím peníze. Tak rovně. My můžeme být jako zasměrení v tomu. Já jsem ukradl, já jsem vrátil. Já jsem ukradl peníze, já jsem vrátil peníze. Jo? Ne. OK. Já jsem to zkusil, jo, ale porozumíš to? To není. Když je to tak, že já, ten, který zašel, zasloužím smrt v můj životě, já nemůžu říct, no tady je barán, to stačí. To vám stačí. Nemůžeme říct pánu, tak já dám ti život nějakým za můj život. To není můj věc, to nemůže být můj rozhodnutí. Já jsem ukradl peníze. Já nemůžu si vybrat, kolik peníze se vrátím. Tak tento systém po celého zákona musíme tohle porozumět. To funguje jenom, protože Pán Bůh je ochotný to přijímat. OK? To je ta první část Levitikusu. Aby Pán to přijímal. To funguje jenom, protože Pán to přijímá. OK? Druhá věc, co máme tu porozumět, je tak, Pán Bůh říká tedy, nech přinese samsa bez chyby. To má být jako dokonalý. Nemůžeme si vybrat ten nejslabší. To nejmenší. To nejhorší. Říkají, no tak to by stačilo. A to není tak, že protože to je bez chyby, to je dost. Protože víme, že to není dost. To je pro nás. Pán tu ustanovil pro nás, že my máme jemu dát co nejlepší, co můžeme, jako důkaz toho, že víme, že to není dost. Jo? Tak možná, když já jsem ukradl tu 500 liber a nabídněte všechno, co mám, nejenom, co mám v kapse, ale všechno, co mám v bance. Já jsem prodával i své auto, to není moje auto, to je na leasing, to není ten problém. Jo? A prodal jsem se dom, ne, to taky nenajím. Ale prodával jsem všechno, co mám já a ještě mám jenom 400. Ty nabídnu všechno, co mám, to je nejlepší. A říkám, prosím, budeš tak laskavý, aby to přijímali toho od mě? To je proto, že to musí být bez chyby. Budeme nabídnout Pánovi, co můžeme, to nejlepší, co můžeme, s vyznáním toho, že to není dost. A to stačí jenom, protože on je milostivý, aby přijímali toho. Místo mé životě. On přijímá tento život tohoto barana. OK. Na 4. verš. Položí ruku na hlavu oběte. Položit ruku na něco znamená, že
to není jediný. Já říkám, tenhle reprezentuje mě. Já jsem položil ruku, to reprezentuje mě. Když obětuje tohoto beran, to není protože on hřešil, ale protože já jsem hřešil. A tak je to taky. Jeden z prvních věcí. Je to tak. Tento je obětovaný za mé hřechy. A ta bude láskovo přijata na získání změrení pro něho, pro mě. To je kvůli Boží lásky, kvůli Boží milosrdenstvem. OK. Tak, co taky nám pomůže, aby jsme tohle porozuměli, je na Leviticus a to 17. kapitola. Nebudeme číst všechno to. Já nechci vás učit, jak by bylo dobré žít, jo? OK, nemůžeme studovat Leviticus, jako jo? Ale to něco důležité, to na Leviticus 17 a 11. verš. Keďže život těla je v krvi. Dal jsem vám ji na oltár na vykonání obradu změrení za vaše životy. Lebo krv mocou života způsobuje změrení. OK? To je, proč budeme mluvit o ten krv Ježíše. Protože život je v krvi. Když Bible popisuje něco o krev, to mám zajímavou otázku, tak jako kolik z vás mají rádi jako zabíjačky? Jako v Anglii málo lidí to dělají, protože sousedky nemají to rádi. Jako na zabíjačku a potom uděláš s tím, jako tu máte to hodně, to maso. A uděláme taky s tím, taky nějaký klobásy. A připraví i tlačenky. A připravíme i tu polívku, jo? Jo? Moment. Ne. To je, proč Pán říká. Moment, to krv, co je na tu zvířata, to není pro vaše jídlo. Vám se omlouvám, nemáte to jíst. Jo? Podle staré zákoně, to je v pořádku, jako, to není zákon pro nás. Ale to je, co Pán tu popisuje, když začíná na tu předtím. Každého, kdo by jedl krv, odstraním so společenstvím jeho lidí. Jo? Pardon, tento verš. Ja. Pán říká, tu krv zvířata nesmíte jíst vy. Keď se život těla je v krvi, dal jsem vám ji na oltár na vykonaní obradu změrení za vaše životy. OK? Ten krv je dáno od Pana Boha za oběty. OK? To není nic na jídlo, to je na oběd. Pán říká, tu život je v krvi a s tím, že můžete obětovat tuto zvířata, to znamená, že můžete něco nabídnout na oltár za života tvůj. A proto to funguje. OK?
A to je, proč Židé by nejedli tu krv. Když poznávají to, no, to je, to je určeným na něco jiného. Když nemusíme spoléhat na obětovaným baranem, můžeme to jíst. OK, ale když spoléháme na to, že tento oběd je to jediný zasměrení, co mám pro Pána Boha, nebudeme to dát pro sebe. A to je, co čteme v Bibli. To je tak, Pán Bůh ustanovil nějaký způsob, jak lidi mohli být jako zasměrení k Bohu. A máme to považovat jako vážná věc, velké privilegium, obrovské milosti od Pána Boha. A protože ty lidi, nesmíte to použít na nic jiného. Jo? Nebudeme to zneužívat. Okay? To neplatí pro nás, ale ten princip je důležitý. A to začínali tuto učení? Začínali jsme na Rinám 3. Boh ho ustanovil za prostě do směrení. Boh to ustanovil. A mrzí mi to, že někdy, když budeme na tu novém zákoně a čteme něco o Pane Ježíše a ta krv Ježíše, jsou mnoho křesťané, kteří by použili tuto zaslíbením nebo tuto možnost se máme jako se modlit za ochranu krvi Ježíše na své životě. A považujeme to za malou věc. Já jsem slyšel lidi, kteří se modlili, jo? Oni zaparkovali na místo, kde nesmí zaparkovat. Nechali své auto tam a se modlili za Boží ochranu na auto, aby nedostávali pokutu. Za své vlastní jako zločinnosti. Jo? Ale to fajn, Pán Bůh bude prosím. Bible učí nám, když to porozumíme, Bible učí nám, duchovné věci jsou vážné věci. Nemáme to zneužívat. Nemáme se modlit za záchranu a záchranu skrze smrti Pane Ježíše a ochranu před jeho krví. Aby jsme řešili bez následky. Jo? Plánuji si, no tak já budu něco špatného dělat. Já budu hřešit. Proto budeme i předtím se modlit za Boží odpuštění. Nemáme to zneužívat, tuto možnost. Máme to brát jako vážně. To je něco, co vidím tu na Levitikus 17. Pán říká, když já jsem byl ochotný přijímat to krv oběty za směrení svého života a za směrení ke mně, máš to považovat jako vážnou věc. OK. Ale to je taky něco krásného. Levitikus 5. Pardon. 5, 7 až 10. Levitikus 5, 7 až 10. Protože to taky popisuje to pravidlo,
když lidi mají přinést tuto obětu. Ak mu nedochodí na ovcu, nek za vinu, který se dopustil, přines je Hospodinovi 2 hrdličky, alebo holubjata. Wow. Nek jich zanesou knězovi a ten nek obětuje najprv určené na oběd na hřích. A nek pokropí krvu za oběte za hřích stenu oltára. A zvyšnou krv nek vytlačí ku spodku oltára. Je to oběd za hřích. Ale Pán říká, to není tak, že ovce má dost hodnotu. Pokud nesmíte, pokud opravdu nemáte tu možnost obětovat ovce, můžeš obětovat. Mám dát tu jako pozor. Promiň, můžete na tu 7. verš ještě. Promiň. Jo. Holuběta. Ne holubky, to je to něco jiného. OK. Pán Boh, já si myslím, že je to dost milostivý, že on by přijímal něco, i to v největším obětu. To je milost, že on to přijímá. Ale Pán Bůh chce, aby každý může být s ním zasměrený. Proto pokud nemáte na ovcu, to není tak, že to nezáleží na to, kolik peníze máte. Záleží na tvůj postoj, záleží na tu upřímnosti. Když vidíte v tomu, dáš ruku na hlavu a říká, já jsem hřešil. Pane Bože, prosím tě, přijímá to nejlepší, co můžu ti dát jako oběd. A se své milosti, Pane, přijímaj to. Za ten život, co nemůžu ti dát. Přijmi tohle. A Pán Bůh říká, pokud někdo nemá dost na ovcu, já jsem i ochotný přijímat něco mín. Protože to není o tu hodnotu, ten oběty, to je na tu milosti Pána Boha. OK? To je to důležité principy, co musíme porozumět. A když potom budeme mluvit o to krvi Ježíše, proč je to efektivní za naše spasení? Protože Pán Boh je nám milostivý. Stejný princip ještě platí. Tak, budeme mít i další obrázky, dva další z nich. Ale máme taky vidět tu, když to je něco na oběty, já mám dát svou ruku na jeho hlavu. A to je tak. Tento oběd je jako, já jsem toto přijímal, jako, nevím přesně, jak to by bylo to nejlepší slovenské slovo. To je jako záměna. To je náhrada. Ne. OK? A proto to musí být jeden za jeden. Jo? Nikdo nemůže říct jako na fotbalový tým. Ten nejlepší už nebude hrát. Tak pojďte, nejlepší kapitán, pojďte sem a místo tebe budeme mít 3 další hráči, kteří budou hrát. Ne, to musí být jeden za jeden. Jo? Tak já dám svou ruku na tuto obětu a říkaj, to je náhrada za mě. OK? Tak,
torču to myšlenky, protože potom se vrátíme k tomu. Druhé obrázku. Je to další obraz na starého zákoně. A tentokrát to je na Exodus. Já jsem začínal na 3. Mojžíš, potom budeme číst něco o 2. Mojžíše a potom se vrátíme na 1. měsíc. Já jsem Angličan, děláme všechno jako... OK, Exodus 12. OK, situace v Exodusu je úplně jiná. OK, to nepopisuje to všeobecný problém o hříchu. To popisuje něco o určité situace pro lidi, kteří byli v otroctví. Byli v Egyptě. Byli tam otroky. A Pán Bůh chtěl je zachránit. Okay? A aby zachránil lidi, taky byl důležitý krv. Okay? Aby byli lidi zasměrení k Bohu a použijím to správně. Změření, okay, k Bohu, okay, tam je krv, oběti, okay, aby lidi byli zachráněni nebo vysvobození od otroctví, byl taky důležitý krv. A tak to čteme tu na Exodus 12, okay, a budeme číst, prosím, může někdo pro mě to číst, protože to by bylo lepší. 21 až 27. No, děkujte se. 21 až 27. Potom Mojžiš zvolal všetkých starších Izraela a povedal im, zoberte sa a zaobstarajte si ovce pre svoje čeladie a zarežte paschálneho baránka. Potom vezmite zväzok izopu, omožte ho do krvi v miske a natrite vrch dverí i obe veraje krvou z misky a nech nikto z vás až do rána nevyjde z dverí svojho domu. Hospodin bude prechádzať a byť Egypt, ale keď uvidí krv na vrchu dverí a na oboch verajoch, prejde popri dverách a nedovolí zhubcovi vstúpiť do vašich domov a zabíjať. Amen. Toto zachovávajte ako ustanovenie pre seba i pre svojich synov až na veky. Keď prídete do krajiny, ktorú vám Hospodin dá, ako zasľúbil, zachovávajte tento bohoslúžobný úkon. A keď sa vás vaši synovia spýtajú, čo znamená tento váš bohoslúžobný úkon, odpovedzte toto. Je to paschálna obeť Hospodinovi, ktorý prešiel popri domoch Izraelov v Egypte, keď byl Egypt, ale naše domy zachránil. Ľud sa sklonil a skláňal. No tak, to se stalo jedno. Ten oběty na hřechu, podle Leviticus, to je něco, co lidi dělali každý rok. To je něco, když porozumíš to, já jsem hřešil, máte obětovat znovu. Něco jiného. Já jsem položil ruku na jednoho za mé hřechy, ale potom mám víc hřechy, takže potřebuji další oběty. Dát ruku na tento oběty, za mé hřechy tentokrát. OK? To je, co to bylo na ten oběty. Tentokrát na Exodus, to se stalo jedno. OK? A to se stalo jedno, aby Pán, když ty lidi byl vysvobozený od Egypta. Ale co tedy vidíme, je tak. Museli obětovat berána
A potom ta krví nejedli, víme proč, okay? Ale taky to nebylo dáno na oltár k Panu Bohu. To nebylo. Tentokrát to je na dveřmi. Před domem. A ty lidi zůstávali v domě za tu ochranu krvi. A to znamenalo, že Pán Boh přijde a někdy jako napsáno jako ten anděl smrti nebo cokoliv. OK, to je něco, co Pán dělal v Egyptě. A byli v tom zabité tu prvnorozený od každého rodiny. To bylo něco o Boží trest na Egyptě. Ale stejně jako Pán Boh chtěl, aby lidi žili a nezomreli, Pán Bůh chce nám prokázat milosti místo trestu. Tak když přijde ten trest na Egyptě, tam jsou lidi jeho a oni mohli dát krvi berana před dveřmi a zůstat v domě za ochranu tuto krvi. A co to znamenalo, bylo tak, že ta smrt, který přišel do Egypta, nepřišel do tohoto domu. OK? To bylo to ochranu. Ta krvi tedy byl jako nástroj Boží ochranu. Co lidi museli dělat, a to čteme v tuto článek, to je opakovaný několikrát v Biblii, jako pár kapitole popisuje tohle. My jsme četli jenom část toho. Ale tak, to bylo to slovo, to je, co máš dělat. A ty lidi to dělali. Tak, jaký bylo to problém ve zahradě, Genesis 3? Ten problém byl tak, že lidi nedůvěřovali Bohu a neposlouchali Bohu. Jo? Naslouchali na slovo satana a neposlouchali Boží přikázání. Tentokrát, aby byli za ochranu Boží, oni důvěřovali, jako, prosím, logické. Jak by byl krv mi ochránit? Jako krev na dveře mi ochrání jak? To není ten krv, co mi ochrání. To je tak, že já jsem byl ochotný důvěřovat Boží slovo, přijímat Boží zaslíbení, že pokud já to dělám tohle, on by dělal to. OK? Takže ta krv na dveřmi je důkaz jejich důvěru v Bohu a jejich poslušnosti. Jo? Místo toho, co dělal Adam a Eva, nedůvěřovali, neposlouchali. Tedy ty lidi mají tu možnost důkazovat své poslušnosti a to důvěru. A to dělali ve tom, že dali ten krv. A ten krv se stalo jejich ochranu. Moment. Boh, Rinamem 3:25, jo? Boh ho ustanovil za prostředek změrení skrze jeho krv prostřednictvím věry. A to je, co vidíme tu. Ten krv je efektivní, protože to je důkaz věry. OK, to je spojeným k lidmi věru. Ty lidi nemohli se ochránit. Nemohli se spasit, ale mohli důkazovat svou věru i své důvěru. OK? To je to principu tu.
Ale taky na tentokrát, zpátky na to Exodus, vidíme taky, že ty lidi měli jako obětovat tento beran. A co je napsáno na, co to je? Exodus 12, jo. To malé fráze na verš 21. Okay. Exodus 12, verš 21. Mojžíš zavolal všechny starších Izraela a povedal mi, choďte, obstarajte se zvěře zo stáda podle svých rodov. OK, a potom je to... Mám to správně tam? A kde jsme začínali tento? Jo, verš 27 taky, proto jsme pokračovali až na 27. Popisovat a vysvětlit všechny své děti a takže, že tohle byl, to je to oběd Pásky na počest Hospodina, který přišel popřed domov Izraelitů v Egyptě. Keď byl Egypťanov a naše domy zachránil. OK? A když jdeme na začátku tento kapitoly, na tento 4. verš, Pán Bůh říká, ak je rodina malá a nemohla by zjíst jedného baránka, já se omlouvám, je něco, co ženy porozumí a muži nikdy ne. Muži koukají na velký talíř masa a říkají, já to můžu snít. Jo? Ženy počítají s tím, každý by potřebovali takhle, tak. OK, možná ty ženy porozuměly lépe než ty muži. A říkají, no tak beran asi je příliš moc pro naši rodinu. To je to poslední noci, co jsme tu, v Egyptě. Zítra budeme na cestě. Takže musíme na tuto noci jíst celého baránka. A je tu jenom 3 muži, kteří můžou dělat. Ale neříkám, kteří jsou. OK. Většině bych řekl, moment, celé má rodiny nemusí jíst jako celé baránka. OK. Tak Pán říká tohle. Verš 4. Ak je rodina malá a nemohla by zjíst jedného baránka, nech se spojí s nejbližším sousedem, aby jich bylo dost za zjedení baránka. OK. Pamatujete na to? Jsme řekli na ten oběd, že položím svou ruku na hlavu ovce, nebo barán. A říkám, tento jeden je náhrada za mě. Jeden a jeden. Když já budu si myslet o svůj oběti k Pánu za to, že já musím být směřený Pánu, to musí být osobný rozhodnutí, osobný víry. Stačí to jenom to, že já mám svůj oběd pro sebe. Jeden a jeden. Když Pán Bůh kouká na jiný směru, on vidí krví od jednoho beránka nad několik dveří a to je spásy, ochrany mnoho domy. OK? Když je to... Když si myslím o tu směru takhle, já směřený k Bohu, já potřebuji mít svůj oběty, svůj prostředník.
OK? Když Pán Bůh kouká od nebe na celého světa, on říká, stačí pro celého světa jednoho oběte. Rozumíme tomu? Já potřebuji svůj prostředníka. A Pán Bůh říká, stačí vám ten jediný prostředník. Rozumíme, jak to bude příští týden, když mluvíme o Pánu Ježíše? OK, dobré. OK, máme dokončit i s tím třetím obrázkem. A třetím obrázkem vidíme o tu Genesis 15. A Genesis 15 je jiná situace, ještě jedno. A tentokrát to je tak, že Abram má nějaký nejistotu. Abram je ten, který slyšel Boží zaslíbení několikrát. Víte, když jdeme Římanům 3:25, když to Bohu stanovil za prostředníkom změrení skrze jeho krv prostřednictvím věry. Jo? To je Boží slovo. Ale jak můžeme vědět, že to je správné? Jako Bůh to zasliboval, Bůh to říká, ale jak můžeme vědět, že to skutečně bude? Že je to pravda. A to je to problém, co měl Abram. Abramovi byl řečeno od Pana Boha. Genesis 12, první dva verši. Pán může, jdete odtud do zaslíbené země. Já ti ukážu země a já ti dám tohoto krásné země. OK? Stejný kapitole, Genesis 12 i 6. verš. Pardon, to čtu. OK? Genesis 12 i 6. verš. Pardon. Pardon, 7. verš. Já jsem to napsal špatně. Pardon. 7. verš. Abramovi se zjavil Hospodin a povedl mu, tuto krajinu dám tvojmu potomstvu. OK? Na tu první dva verši, já ti vedu ke určitě kraj a ti dám tuto kraj. Když tam dostává, Pán opakoval to a říká k Abramovi, tuto země, tuto krajinu dám tvojmu potomstvu. 3. kapitola, 13. kapitola. Genesis 13, od 14. verš. Hospodin povedal Abramovi, rozhlédni se z města, na kterém si teraz, pozri na sever i na jih, na východ i na západ. Celou krajinu, kterou vidíš, dám tebe i tvojmu potomstvu na věky. 15. kapitole i 7. verš. A Pán mluví ještě jednou k Abramovi. Potom mu povedal, já jsem Hospodin, který jsem tě vyvodil z Chaldejského Uru, aby jsem ti dal do vlastnictva tuto krajinu. OK? A budeme číst, prosím, od 8. Tak Genesis 15, 8. verš, až na 21. OK? To dlouhé. Sestro, můžete to přečíst? OK. Genesis 15, 8
až 21. On však povedal, Hospodine Pane, podľa čoho spoznám, že bude mojím vlastníctvom? Na tomu riekol, dones mi 3-ročnú jalovicu, 3-ročnú kozu, 3-ročného baránka, hrdličku a holube. Keď to všetko doniesol, poroztínal ich na polovicu a jednu polovicu položil oproti druhej, ale vtákov neroztínal. Draví vtáci sa zlietli na mŕtve tela, ale Abraham ich odháňal. Pri západe slnka padol na Abrahama tvrdý spánok a prepadla ho úzkosť z veľkej temnoty. Potom riekol Hospodin Abrahamovi, uvedom si, že tvoji potomci budú prišelci v krajine, ktorá im nepatrí. Zotročia ich a za 400 rokov ich budú utlačať, ale súdiť budem aj národ, ktorému oni budú slúžiť, no potom vyjdu s veľkým imaním. Ty však v pokoji vojdeš ku svojim otcom a budeš pochovaný požehnanej starobe. A štvrté pokolenie sa navráti sem, lebo doteraz nie je vina Amorejcov dovršená. Keď zapadlo slnko a nastala hustá tma a hľa zrazu tu bola dymňaca pec a ohnivá fakľa prechádzala pomedzi tamtie časti zvierat. Onen deň uzavrel Hospodin zmluvu s Abrahamom slovom. Tvojmu potomstvu dávam túto krajinu od egyptskej rieky až po veľkú rieku, po veľtok Eufrat, Kenajcov, Kenizejcov, Kodonencov a Chatajcov, Perizejcov, Rafaovcov, Amorejcov a Kanáncov, Girgášejcov a Jebusejcov. Ta poslední 2 verše tady jsou mnoho kmení o tuto zem. To je velmi důležité. To je důležité verš z Bible. Protože potom, když Pán, jako on řekl Abramovi, tvoj potomstvo, oni budou v Egyptě 400 let, ale potom se vrátí. Jo? Já ti dám tuto krajinu, tu krajinu, tak, ejcov, jo? A když Pán mluví k Mojžíšovi, Exodus 3, a říká, já jsem přišel, abych tě vedl do krajiny, toto. Přesně to stejné místo. Tak tentokrát, co vidíme, Abraham měl problém. Abraham říká, na tolikrát, Pane, ty jsi mi řekl, že dáš mi a mé rodiny, mé potomstvo, tuto krajinu. Jak vím, že to je pravda? Já jsem jeden člověk. Já můžu stát jenom na jednom místo. To je jako já, když stojím na frontu na autobus, jo? V Anglii je to trošku jinak, protože všichni musí použít stejné dveře. Na Slovensku, když máte tuto, jako na ty velké města, jako na Košic nebo něco, máte permanentku, jo? Můžeš jít před tento, anebo tento. Jo? Takže, když stojíme na autobus, já stojím tu. Víš proč? Protože vždycky, když přijdu autobus, to tak, a dveřmi tady jsou rovně přede mnou. Tak já stojím tu, to je moje místo a já budu prvním na autobus. Protože já vím, na autobus je jenom sedačku. Ostatní budu stát, ale já budu první na autobus. Takže stojím já a to je moje místo. Ale já jsem jeden člověk. Jak můžu tam stát a rezervovat všechny to místo?
Ale Pán zasliboval Abrahamovi, ty a tvůj potomstvo, já dám celý tuto krajinu. Abraham říká, jak? Já jsem jeden. A další problém, ty mluvíš o potomství, já nemám ani jeden. Já nemám žádný děti. Tak pane, ty zaslibuješ mnoho, ale já nevidím nic. Jak můžu vědět, že tvoje slovo je správně? A Pán říká něco i horší. On říká, Abrahamovi, Abraham 15, 5. verš. Vyvedl ho von a povedl mu, len sa pozri na nebo a spočítaj hvězdy, akých můžeš spočítat. A dodal, toľko bude tvoje potomstva. Jo, to je dost na tuto krajiny, ale já nevidím ani jeden z nich. To je ta problém, jo? Jak můžeme vědět, že Boží slovo je spolehlivé? A Pán Bůh dělá tento. On říká k Abrahamovi, vezměte nějaký zvířata, dají do půlky, jeden půlku tam, jeden tam. To znamená, že zabili je. Jo? A to je něco symbolickým, co lidi v té době by velmi, velmi dobře porozuměli. To je, jak lidi dělali smlouvu. Aky oni neměli papíry, neměli inkoust, neměli podpis. Jak uvěřovali smlouvu, bylo takto. Oni dali tuto zvířaty a půl tam. To popisuje několik zvířat, co použili. A co by se stalo normálně na tuto smlouvu, je tak, že obojí stali mezi tuto kusem. A šli spolu ve souhlasu. Oni šli spolu mezi ty dva kusy. OK? A ta krv je tam jako pečet. To je ten způsob schválením jejich smlouvu. Ta smlouva je schválením krvi tuto zvířata. OK? Tak co se stane? Abraham říká, pane, jak můžu tě věřit? Jak můžu vědět, že tvoje slovo se stalo? A Pán Bůh říká, protože bude schválením tuto smlouvu. Normálním způsobem. A to znamená, že je to krv zvířata. A ty zvířata jsou tam. A ten krv je jako svědectví. Jsou jako svědci našemu souhlasu. Našemu smlouvu. Víte, lidi to ještě dělají. Lidi ještě dělají to několik, ne každý. Ale jsou několik, to použijí jako na gangy. A nebo mezi lidmi. Že opravdu budeš mít celý svůj život věrný. Budeme vždycky my, jako bratři a přítele. A říkají ano. A tak oni budou trošku tam. A tam je krv. A ten druhý to dělají taky. A oni dělají to krv spolu. A říkají, tento změchaný naše smrt jako krv. To je svědek toho. To je svědci toho, že my budeme vždycky jeden druhým věrní. Amen? Já nevím, jestli rozumíte to, nebo máte zkušenosti toho, nebo jsme viděli něco takhle. To je, kde to začínalo.
OK? Když oni měli tuto zvířata 2 půlky, rozděleným, a ty lidi šli to a říkají, to je tak, to je to schválením z toho. To je jako ten pečet na naše smlouvu, že tak, co si říkáme, se stane. OK? A Abraham měl tuto připravit. A on porozuměl, co to znamená. On porozuměl, proč Pán může, že máte toto připravit. A proto i když přijde ptáčky a budou něco jako zrušit o to, co on připravil, on říká, ne. On to ochránil, tuto prostor. Protože on byl ochotný dělat tuto smlouvu s Pánem Bohem. A Pán Bůh už říkal, já jsem ochotný tě potvrdit tuto smlouvu krvím. A potom, co dělal Pán? Dal Abraham do velkým spáním. A Pán Bůh sám. Nemůžeme vidět Pán Bůh. Takže co viděl Abraham, byl ten oheň a ten dým. A to bylo jako důkaz Boží přítomnosti. A Pán Bůh byl ten, který procházel mezi ty 2 strany. A Abraham byl ochotný to dělat, ochotný to přijímat, ochotný to připravit. Ale Pán Bůh ho znal. A Pán Bůh nás zná taky. A jak jsme natolik připraveným zaslibovat Pánu cokoliv a být jemu věrný na věky a poslušný ve všechnu. On ví, že my jsme slabí. Ale on ví taky, že on není. Že on je ten věrný a bude vždycky ten věrný. A co on říká, se stane. A když Bůh ustanovil Ježíše jako prostřednictvím naše změrení, on je prostředníkem naše změrení. Protože on je milostivý. On je věrný. On je ten ochránce, který chce nám dát život místo smrt. Vysvobozeným místo otroctvím. A důvěru v jeho slovem. On chce to nám dát. Co? To je, co popisuje krv ve Starém zákoně. A to je ještě jedna věc. Pamatujete na to, ten oběd? 1 a 1. Protože já potřebuji vědět ten jediný prostředníkom. A pamatujeme na to, že při ochranu celého světa stačí 1 oběd. A tento smlouva je dáno nejenom Abrahamovi, ale na všechny pokolení, každé generace. Tak když příští týden budeme mluvit o Pánu Ježíše a jeho krvi, to platí pro mě osobně. Můj spasitel. To stačí jeho krv pro celého světa. A to platí jeho krv na věky. Haleluja. Romanko, môže sa vypnúť.